Dnešní vlak číslo 91 234 do Prahy České dráhy do stanice Lužec nad Vltavou s odjezdem 8 hodin 57 minut bude přistaven nástupiště číslo 5 severní část. Pěšní vlak číslo 91 234 do Prahy České dráhy do stanice Lužec nad Vltavou s odjezdem 8 hodin 57 minut bude přistaven nástupiště číslo 5 severní část. Pěšní vlak číslo 91 234 do Prahy České dráhy do stanice Lužec nad Vltavou s odjezdem 8 hodin 57 minut je přistaven nástupiště číslo 5 severní část. Pěšní vlak číslo 91 234 do Prahy České dráhy do stanice Lužec nad Vltavou s odjezdem 8 hodin 57 minut odjede od nástupiště číslo 5 severní část. Pěšní vlak číslo 91 234 do Prahy České dráhy do stanice Lužec nad Vltavou s odjezdem 8 hodin 57 minut odjede od nástupiště číslo 5 severní část.